Ahoj všichni, já vás strašně moc zdravím u dnešního prvního videa. Je to takový, nebo má to být takový pilotní díl ke krátkým videím, které by měly následovat a během nichž byste se měli naučit sestavovat si svůj rodokmen. Samozřejmě, ta videa budou určená pouze pro úplné začátečníky, takže vy, kteří jste pokročilí nebo kteří už jste někde v 17. století, dejme tomu, tak si je určitě nepouštějte. Já jsem se rozhodla vstoupit do téhle pro mě zatím úplně neprobádané vody, především kvůli tomu, že se mi množí dotazy. Těch dotazů já mám na svém Facebooku a na e-mailu strašně moc a někteří z vás asi vědí, že v poslední době se mnou e-mailová komunikace není úplně jednoduchá, tímto se vám strašně omlouvám. Nicméně, protože mám hrozně moc práce a protože jsem neustále zabraná do rodokmenů, tak na otázky typu, co mám dělat, když, já nemůžu dohledat toto, nemůžu dohledat tamhleto, tak se strašně omlouvám, ale nestíhám na ně odpovídat. Takže jsem se rozhodla, že kvůli tomu začnu točit takováhle krátká videa, která by vám měla pomoct při sestavování rodokmenu. Musím ale dopředu říct, že nevím vůbec, jestli budou sdílená a jestli se na ně bude někdo koukat. Takže pokud chcete ta videa vidět, tak mi to musíte dát najevo. Já předpokládám, že na mě budou koukat asi lidi, kteří mě sledují na Facebooku, na mých stránkách profilových, respektive rodokmenových, nebo lidé, kteří třeba navštěvují moje webovky. Pokud tak učiníte, pokud se chcete dozvědět víc, pokud chcete koukat na další videa a dozvědět se něco o sestavování, tak vás poprosím, lajkujte, protože to je pro mě vlastně jediný ukazatel, jestli taková videa mají smysl. No a protože to není úplně jednoduchá práce a já si například musím tady za sebou uklidit, tak budu určitě ráda, pokud bych věděla, že už další videa točit nemám. Tak, určitě je dobré říct a varovat, nečekejte žádnou vědu. Jsem sice vystudovaná historička, nicméně budu vám říkat pouze a jedině to, co znám, co je mi vlastní a co v praxi používám. Nic extra odborného, opravdu vás budu navádět tak, jak jsem zvykla. Je možné, že celá řada z vás to dělá úplně jinak, dělejte to tak dál, ale já si budu říkat tady v těch videích opravdu jenom to, co mám odzkoušené. Všechna videa budu dávat na YouTube, najdete je na mých facebookových stránkách a určitě je budu dávat i na svoje webové stránky lenkaperemská.cz. Co se týče jejich náplně, tak to budu vytvářet postupně. Měly by tam být takové ty základní věci, kde hledat, představím vám jednotlivé archivy, jejich aplikace, řekneme si něco o kurentu, o starých mapách, o bydlení a o spoustě dalších věcí. Prostě v podstatě všechno to, co vás zajímá, to, co mi píšete, tak bych vám ráda sdělila takto hromadně. Zároveň se omlouvám, je to pro mě úplně první video, tudíž pro mě něco zcela nového. Ale když jsem nedávno projížděla YouTube, tak jsem si říkala, že opravdu existují naváděcí videa na spoustu rozličných věcí. Na šminkování, na česání, na všechny tady ty věci kolem. Na genealogii jsem nenašla jediné video. To znamená, že jsem se rozhodla, že se o něco takového, o nějaký takový formát sama pokusím. No a prostě pokud by to byla úplná blbost, tak to nelajkujte. Já vám slibuju, že nic dalšího už nenatočím. Takže tolik asi zatím ode mě, já se strašně moc těším na vaši odezvu, říkám trošičku, možná se i bojím a poprosím vás, lajkujte, pokud chcete vidět víc, pokuste se moc nehejtovat a pokud byste stejně hejtovat chtěli, tak se aspoň podepište, ať vím, s kým se vlastně bavím. Předpokládám, že na mě koukají lidé, které znám ze svých facebookových stránek, určitě se tam přihlašte, pokud chcete, protože tam probíhají různé komunikace stran rodokmenů a pro všechny tyhle lidi, které znám ze svých facebookových stránek, platí následující přání a to, ať mají krásný nový rok, ať mají co nejvíce nálezů a co nejméně ztrát v osobním životě. Tak, ale nebudu to zakončovat nějak tragicky, přeju vám všem, ať máte hezký den a budu se těšit možná příště na viděnou. Ahoj!